Udělali jste svůj první krok, už vám zbývá jenom jeden. Nebo první schod? To vypadá spíš jak dva, ne? Jo. To mi neříkejte, že je to tak jednoduchý. Pokuste se nespadnout na... Tam by se měl možná pokusit spadnout. Když mi říkají, že nemám. You can't tell me what... Nemůže mi říkat, co nemůžu a můžu dělat. 25... Tyjo, že by to už skončilo? No je možná i... Začalo mrzet, ale... No nebudeme přebíhat. Pak se ještě pokusím spadnout na tu... Blbost. Tyjo, 90... Tučka, to má 900? No tak můžu zrychlit asi. Trošku jako svůj pohyb. Prvních 100, jo. A pokusíme se spadnout. Na tady tohle. Kaš. A... Tak nic neudalo. Typuju, že tam to je mohla být nějaké tajemství, takže... Easter egg zas. Těch easter eggů tam je víc, já jsem našel jenom jeden. Nebo dva možná. Ale některé jsou pěkně dlouhé. Wow. Dlouhé. Aha, takže tady už přestává fungovat asi. Jak se mu říká. Kyslík, nebo nevím, proč mě to zabíjelo najednou. Podívám možná, ne, nepodívám, jo, podívám se, co to bylo. Narychlo. Co to bylo? Možná glitch? A ještě se vrátím zpátky na chvilku. Chci teda skočit na tu... Ten automat. To byla se jediná možnost tady. Já ukáž. Co to udlá? Nic. Asi jenom vtip. Tak nic. Jo, zabijí mě to, že by mě... No, tak tady se to pivo hodí teda, opravdu dost. Wow. Běžíme. sakra. Nezdržujeme se. Kdyby? No, bylo tak hrozný. Gratulujeme. Už jenom 500 schodů. Super, tak to si uložím napevno raději. To je tohle. A to už jsme zase ve vesmíru trošku výš. Tohle už by nemělo nic dělat. No, to léčí jenom do 200, teda do 100. Jdeme na věc. Nevím, proč mě to zabíjí. Možná jsem moc rychlej. Pochybuju teda. No, docela v pohodě tohle. V podstatě... se nic moc neděje. No. Mnoho lidí, mnoho Gordonů se už pokusilo o tenhle... výkon, ale jenom jeden to může dokončit, opravdu. Už jenom 100. Ty bez toho piva bych byl v háji. A se dostal až sem, jsi naživu? Asi ne. Ale mám ještě pořád víc než 100, tak jo. Tak to má být. Ukaž. To budu muset skočit, ne? Z té věže. Tak se předveď. Vítejte. U fontány do ráje. Ty. Hurá na vrchol lezoucí věže. Co to je? Nejvyšší hotel na světě. To je ono. Já ještě tam nejsem, tak jo. To už si musíme užít. Posledních pár kroků. Tisíc. Jo. Ahoj, Barney. Už zas. No, o dva roky později trošku nejsem měl v plánu. Co to sakra je tady? Já jsem se dostal nahoru, jo. Co úplně nečekal. Tak jo. Sorry, sir, I've got to stay at my post. Kesáš. No tak teď se uvidí, co nás teda čeká tady, ještě za... Jestli teda nás čeká něco? No, ukaž, co tady je. No tak něco takového, jako mají v... No, asi nemají v plánu hotel, ale... Ten výtah vesmírný by pomáhal při přenášení třeba nákladu na vesmírné stanice, nebo... By se třeba vytvořila... Umělý kruh, jako umělá, sakra jsem říká, prstenec kolem země. No.
raketoplány tady jsou. Co pěkně udělaný na to, že je to takový takový otravný mod ve skutečnosti. Skra. Že tady ještě trošku prozkoumáme, když jsme tak těžce vylezli nahoru. Nic. 8. 7. 6. Ty jo. No ne, nevím, jestli bych tady chtěl bydlet. Skra, kde jsem zase? Oh! Něco zabíjí? No, asi ne. Wow, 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 wow. Tady ty dveře mě zneklidňují, protože mě většinou zabijou. Dobrý, tak to je všechno. Už tady už nic není? Zase, že nejsem jediný Gordon, který to přežil? A jdeme nahoru. Greetings. Dobře, tak mám slíbené další pivo. Uvidíme, kdy se k němu dostaneme. Jo. A to není, to je ta, to jsou hologramy. Jo. To nechápu, co se děje. To je, myslím, jedna z těch ženských, Half-Life měla ještě co-op verzi, pro dva lidi, jakože. Logicky. Kde se hrálo za dvě ženské. Ale to je nějak... Není moc známá verze. Kde jsem byl teda. A ty, měl bych se ještě někam dostat, protože... Ty jo. To ani myslím, ne, že vesmír nevypadá takhle. Tady vidíte mléčnou dráhu asi. Díky. Jedno z těch ramen. No a kdo ví. No ve vesmíru není moc velké... Co se děje tady? Mě trošku zneklidňuje? A to byl asi nějaký klič, tak jdem pryč. Uu, nechte mě být. Ty démoni všude zas. Co mám dělat sakra teď? Tady musí být nějaký... Nějaké místo, kam se dá dostat. Oh. Tady asi. No. To vypadá zajímavě. Oh, nezabije mě. No minimálně tohle by mohlo být nějaký seek, jako easter egg zase jednou. No ukaž. Aho, ježíš, já budu muset jít do vesmíru, že jo? Aha, wow. Tak to uložíme na pevno radě. Sakra, tak dlouhý, wow. Dlouhý díl jsem nečekal teda. Úplně. Uh-oh. Dobře? Co teď? A tak si můžeme užít pád na zem. Nevím, jestli bych nezhořel. Oh my. Oh my. Rychlostí zvuku letíme dolů. Trošku přehnané, ale dobře. Tak co? Konec? To není konec. Nevím proč, ale tak nějak jsem čekal, že to už bude konec. Tak jsme udělali menší kráter tady. Gordon trošku poslední dobou dostal do světla, takže... Trošku, ou... Oh, přibral. Dívám si, co je tady. Tam se nedá dostat asi. Jdeme se vykoupat trošku. Jo.
Já teda, jak říkám, vůbec nevím, co mám čekat do tohle modu zatím, teda v téhle fázi. Tohle už může být... Může to být těsně před závěrečnými titulky, nebo to může být ještě začátek úplně nové části. 100 hodinové. Uvidíme. Možná je to seek? Možná je to jenom secret? No, nevím. Většinou, když je tam tajné místo, tak to oznámí hra jako. Oh. Tak tam nemusíme jít. Takže jsme se vrátili zpátky. Přístup na povrch. Okaž. No, to je nefunkční. Si musíme skočit. Uhuu. Tak nic. Já, když vidím díru, tak do ní musím skočit, prosím. A zase, že se vracíme zpátky do těch zákeřních laboratoří. Nebo ne? Lej. Tak. Co teď? Oh. Oh, dobrý. Už tam se asi nedá dostat? Nebudeme to zkoušet raději? A co je tohle? Tak tohle už se zdá být jako mimo tu hlavní linii. Ještě se možná podívám, jestli se to nahrává pořád. Zdá se, že se to nahrává. Nerad bych to dělal znovu celý. To by byla docela nevýhoda. Jo, východ. Tady tenhle mod by možná potřeboval nějaké vysvětlení někde. Něčeho to, jako, toho, co dělá člověk. Jak se tady musí pobíhat zmateně, což je normální u mě. Ale tady tohle se mi, to se jim povedlo, tady tyhle ty. Takovéhle. Jako, jak se to rozpadá všude. Ježíš, tak počkej, se asi vrátím dolů, podívám se, co tam je. Tam bylo napsaný. Coolant system. Wow. Tak nic. To jsme byli jednou. Dobře, tak už víme, že tam nemusíme chodit. Nebo se jenom podíváme. Ne, to schválně. Tady tyhle detaily se mi líbí. Co? Kde jsem, sakra? Už to je... Tak je to hotový, nebo co, sakra? Nebo ještě tady něco chybí? První patro, tam jsme začali. Můžeme se podívat. Pro osvěžení... paměti. Tady pořád ještě žere Barneyho. Nic. Nikde nic. Ten už tady umřel, se rozpadl. Asi 2 roky. No a stá se, že teď už mám asi jenom možnost se podívat do těch posledních zavřených dveří. Pojď nás se otevřeli. Tam nebo uvidíme. Tak nějak tipuju, že tady jsou jako závěrečné titulky. Nic nedělá. Že jediné, co může být otevřené teď? Já jsem ten spodek, ne? A ukáž. Nic nedělá taky. Tak... Ještě se vrátím do toho patra, které je otevřené. Tady. A to už by mělo být hotový. To jsem dodělal teď, to jsem taky dělal. Tak co tady ještě může být? Nic tady není už. Sakra. Se asi na chvilku vrátím, teda podívám, co se děje tady. Tak se zdá, že by měly být otevřené třetí dveře.
nebo co? A zdá se, že nejsou otevřené. Sakra. Tak zase si dám, se podívám, co se děje. Tak jsem zjistil, že tohle ještě není konec, že tady ještě jeden, minimálně jeden tajný level, ale ten si nechám až na příště, protože to asi zabere trochu víc času. Takže zatím díky za sledování, nevahejte mi dát like nebo komentář, uvidíme se v dalším díle. Takže zatím, čau.